viděli, to mi pičutěj. Tamhle máš Martina. Nic, zamluvaj se na ten, Martine. Ne, já jsem si jenom viděl tvoji prdíky a tam máš Martina. Jo. Tak. Hlavně si nepřiskřípněte kulky, jo? Táďo, čauhle. Uvidíme se za pár let. No teď se na to na ně připnou a vytáhnou nahoru a pak je tak jenom pustí volným pádem, víš? A přijdeš ještě jednou. S Tondou. Už se to zařezává? Tak to si Tondo, jak se tam dává to video na tom YouTubeku? Aby si to mohl natočit. Co mám zmáčknout? Nebo budeš ho natáčet? Natáčí to v práchu. Jo, ať to tam má. Já nevím, prostě jenom natoč video na to YouTubeko. A zrychli to. můžu. Jo, toč. Tak ještě, teď už ho pouští, dělej ještě. Ty vole! Dobrá, jedeme dál. Prej na